Pokračování akce Dietrich. Sice není čtvrtek, ale jeli jsme se ve středu. Takže dneska dávali jsme tady ty rozpěry. Jsme dělali zase na rybiny. Na rybiny tyhle ty rozpěry. 1, 2, 3, 4. Dělala se příprava na hrotnici, takže hrotnice se srovnala, odrazila natřela základovkou. Tady ten sloupek, v kterém je ukotvená. Takováhle děura řetězovkou, nebude to vidět, ale fungovat to bude. Je to všechno natupo, tady budou takový železný čmeny. Tak a připravili jsme dál tadyhle sloupky. Tam je čep, hned za tou rybinou. A to asi nevydám. Jo, takhle. Tady je čep a ještě jsme dělali pásky. Tady ty máme připravený na tu konstrukci. Tady bude hřebenová vaznice. Jedna. Tady bude druhá. Tady budou ještě 4 sloupky na konci té rozpěry vždycky. A z každého sloupku bude pásek. Tady bude šikmá spěra. A pak přes ty hřebenové vaznice budou krokve. Ještě tamhle v rohu vždycky nad tou pozednicí bude okapová vaznička. To budeme dělat příště. Takže čau z Českého Švýcarska.